Takže dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, já vás vítám u dnešní přednášky. Jistě bychom se všichni raději setkali naživo v moderní přednáškové síni Městské knihovny v Hradci Králové, ale bohužel to tedy z důvodu, které není třeba nějak zvlášť připomínat, není možné. Buďme tedy rádi, že se můžeme setkat aspoň takto na dálku prostřednictvím moderní techniky a technologií. Takže ještě jednou vás srdečně vítám na této přednášce a dovolím si tedy začít věnovat tomu našemu tématu, které zní úvod do křesťanské náboženské symboliky a ikonografie svatých, to zejména na příkladech sakrálního umění v Hradci Králové. Já jsem tu přednášku ještě takhle pracovně nazval, jak můžete vidět na tomto prvním obrázku, jako svatý na mostě s otázkou tomu jenže který. Takže tato přednáška by mohla vám na pomoci právě k tomu, když procházíte třeba různými našimi městy, historickými sídly, ale i menšími městečky, identifikovat, co tam vlastně přesně vidíte. A z mé zkušenosti, nebo ze zkušenosti třeba mých studentů, vím, že pokud absolvují takovou tu přednášku, nebo přímo celý tedy semestrální předmět, tak mi pak říkají, chodíme kolem věcí už třeba 10 let a nějak je začínáme třeba trošku vnímat nově. Už to není jenom socha nějakého svatého, třeba právě na tom mostě, ale nejenom na něm, ale už je to socha konkrétního svatého, už třeba víme, proč je zobrazen tak, jak je zobrazen, proč na tom místě je a tak dále. Takže pokud by vám toto mělo na pomoci i v takovém potom lepším prožitku, když navštěvujete třeba ta různá historická sídla města, ale když chodíte i po vašem vlastním městě nebo po Hradci Králové, tak ta přednáška plní tímto svůj účel. Já jsem se vlastně asi nepředstavil na začátku, takže moje jméno je Petr Polehla a působím na Filozofické fakultě zdejší, tedy Královéhradecké univerzitě. Tak. Ta přednáška se vlastně zaměří zejména na sochy a obrazy, se kterými se nějak můžeme v Hradci Králové setkat, ale já bych chtěl upozornit ještě na další věc, že ony ty náboženské symboly se nevyskytují jenom v tom uvozovkách vysokém umění, na těch sochách a na těch obrazech, ale ony se velmi často vyskytují i na předmětech denní potřeby, na předmětech, řekli bychom, dneska, zcela světských. Takže tady jenom pár takových ukázek, kde všude vlastně se s náboženskou symbolikou, křesťanskou tedy v našem prostředí, můžete setkat. Může to být na razítku, může to být na pečeti, může to být na městském znaku, může to být na praporu obce a jak všichni víme, může to být třeba i na minci nebo na bankovce. Nakonec 50 koruna se svatou Anežkou není tak dlouho stažená z oběhu, abychom si na ní nevzpomněli. Co to vlastně je ta ikonografie? Je to cizí slovo toho původu, složeno ze dvou částí, ikon, obraz. Asi všichni dneska, kdo používáme počítač, tak známe ten pojem ikona, ikonka, to je prostě obrázek, celá jednoduše řečeno. Na to slovo grafein, to známe zase z jiných složenin, z jiných cizích slov, znamená psát, eventuálně něco popsat, něco popisovat. Takže ta disciplína, zvaná ikonografie, zabývá popisem, řekněme dále, klasifikací, interpretací různých zobrazení, vyobrazení. Nemusí to být jen dvojrozměrné, jako obraz, malba, kresba, ale samozřejmě se to týká třeba i soch, dalších předmětů. Čili tato metoda nebo disciplína se zabývá popisem určitých námětů ve výtvarném umění, rozebírá jejich typologii, atributy a tak dále. Čili ta ikonografie se zabývá zejména tím, co na tom obraze vidíme,
jak to interpretovat. Či nezabývá se příliš třeba tím, jaký je ten obraz doby, kdo ho namaloval, jakou technikou je to dílo vytvořeno, ale zabývá se jednoduše řečeno tím, co je na tom obraze. Co na tom obraze vlastně vidíme a pomáhá nám to určit, protože někdy vidíme obraz, prostě když je v tom přirozeném třeba prostředí, bez nějakého popisku, že v galerii to vždycky máme popsáno, na některých sochách, na tom soklu nebo na rantlu prostě někde je napsáno, že to je, já nevím, svatý Josef, ale prostě v tom běžném prostředí to popsáno není a my tedy máme za úkol nějakým způsobem to rozpoznat, co na tom obrázku vlastně je, proč eventuálně. Ikonografie existuje samozřejmě různá. My se budeme zabývat ikonografií křesťanskou, protože křesťanství tedy vtisklo jaksi tomu našemu prostředí ten jaksi nebo je to dominantně křesťanství, které mu vtisklo takový ráz, jaký má. Samozřejmě existuje třeba ikonografie antická. No, kdybychom prostě byli někde v Itálii, v Římě, v Řecku, tak bychom se taky museli zabývat tou ikonografií té řecko-římské mytologie, tak to vlastně tato metoda a tato disciplína vznikla. A potažmo se potom přenesla i třeba na ten popis obrazů a soch křesťanských. My tedy tu ikonografii můžeme pracovně si rozdělit na tři takové skupiny, na starozákonní, novozákonní a ikonografii světců. Ta starozákonní ikonografie, tou se příliš zabývat nebudem, a zase v tom našem veřejném prostoru, který nás zajímá, Hradec a blízké okolí, není tak hodně zastoupená. Jistě někde v kostele se můžeme setkat s vyobrazením některých starozákonních postav, tak jak nakonec to vidíte tady na obrázku. To tady není z žádného tady našeho hradeckého kostela, náhodně víceméně vybraný obrázek. Vidíte muže s vousy, který v rukou drží dvě jakési kamenné nebo takové desky s jakýmsi cizokrajným písmem. Navíc ten muž má na hlavě, si to tam dobře vidíte, takové jakési dva chomáče vlasů. Takže podle toho všeho bychom na základě znalosti ikonografie poznali, že to je Mojžíš s deskami desatera. Víc je pro nás důležitá ta novozákonní ikonografie, tedy to, jak poznáme nějakého světce nebo biblickou postavu, tedy která se vyskytuje v Novém zákoně. No a to, s čím se setkáme asi nejčastěji, když procházíme naše město nebo i jiná města, tak to jsou postavy světců, těch světců, tak jak prostě se vytvořil ten jejich kánon, ta jejich skupina, nebo ten jejich soubor prostě v průběhu celých křesťanských dějin, to znamená od křesťanského starověku přes, řekněme, období středověku, baroka až do současnosti. Samozřejmě nejhojněji jsou zastoupeny potom ty postavy, řekněme, u nás středověké a období třeba raného novověku či baroka. Jenom velmi krátce, já se omlouvám za takový teoretický úvod, ale asi bychom to bez něj potom úplně nezvládli nebo nepochopili tak detailně. Něco málo ke slovu symbol. Co to vlastně znamená slovo symbol? Je to tedy opět z řečtiny. Všichni bychom řekli, že to je nějaký znak, znamení, pochopitelně. Ale ono to slovo je odvozeno od jednoho slovesa, které znamená jednak házet, ale taky něco dávat dohromady, něco spojovat dohromady. Tady už jsme u toho, té podstaty toho znaku, že znak je vlastně něco, co zastupuje nějakou jinou skutečnost, nějakou jinou osobu, vlastnost, situaci. No, ten znak je samozřejmě nejčastěji kresba, grafika, nějaký předmět, ale může to být i gesto, může to být i zvuk. Jo, když jedete v autě a na křižovatce na vás policista zapíská, tak je to jednoznačně zástupný znak. Nepíská na vás nějakou melodii, ale většinou teda píská proto,
že jste něco provedli, nebo že dojde k nějaké změně třeba v řízení toho provozu a tak dále. Takže ten zvuk zastupuje něco jiného, obecně řečeno. Stejně tak je tomu tedy v křesťanství a v křesťanské symbolice nacházíme tedy celou řadu symbolů, které vlastně předtím původně byly běžnými třeba předměty. Určitě se shodneme na tom, že nejtypičtějším, nejčitelnějším znamením pro křesťanství je dneska kříž. Zdaleka tomu tak nebylo od počátku, ale rozhodně od takového, řekněme, 4. století je kříž rozhodně tím dominantním symbolem křesťanství. Křížů máme různé typy, tím vás nechci jaksi zdržovat. A jenom tady je poukázáno na to, že prolnutím různých typů křížů vznikly například vlajky různých států. Takže možná aniž bychom si to uvědomovali, když vidíme vlajku prostě Velké Británie, tak abychom věděli, že ten různé typy křížů vlastně ji takto utvořily. Pro nás je pochopitelně nejčastější ten kříž latinský, ten, co vidíte na tom druhém obrázku. Co se křížů týče, tak často jsou doplněny takovou tabulkou, destičkou, a to si myslím, že si vybaví každý z vás, kdo někdy nějaký kříž viděl nebo vidívá častěji. Destička má na sobě nejčastěji tedy nápis, ta 4 písmenka INRI, což je zkrátka tedy Ježíš Nazarecký, král židovský. Pochází to tedy z latiny, tato zkrátka v Janově evangeliu, na které tady ukazují v 19. kapitole, se dočtete, že Ponský Pilát nechal na kříž připevnit vlastně nápis, který hlásal provinění Ježíše Krista. Jo? To znamená, vlastně Pilát odsoudil Krista za to, že se tedy měl prohlašovat králem Židů, což byl tedy politický prohřešek proti římské říši. Jo, čili to INRI znamená Ježíš Nazarecký, R jako Rex, král, a Judeorum, Judeí, jsou tedy Židé v latině. Málo kdy se setkáme v našem prostředí s tou řeckou formou, ale pokud třeba jezdíte někam do Řecka nebo do těch oblastí, kde dominuje východní křesťanství, tak tam vlastně se změní pouze to B, protože že jo, Ježíš Nazarecký zůstává i v řečtině nezměněné a B je Basileus, co znamená král, jo, čili R se změní na B, a jinak je to. Tak, podívejme se tady už do Hradce po tomto úvodu. Určitě všichni, kdo chodíte po městě, tak znáte tenhle pohled. Víte, že čili u presbytáře, jakoby z vnějšku u presbytáře katedrály svatého Ducha máme umístěn tento kříž. Čili je to takové, řekl bych, klasické vyobrazení Krista i s tou nápisovou destičkou, která tady na tom obrázku asi není úplně čitelná, ale je tam. Na tom kříži ještě zajímavé, to bývá často jakoby součástí té kompozice, pod tím křížem, nebo když to vezmeme takhle z celkového pohledu, tak v jeho středu, vlastně jakoby pod patou toho kříže, je lebka. To není lebka, jen tak jaksi ledajaká, připomínající obecně smrt, ale je to takzvaná Adamova lebka. Na některých vyobrazeních můžete vidět, jak na ní stéká Kristova krev nebo kapky Kristovy krve. To je zase symbolicky vyjádřeno to, že vlastně Kristus svou smrtí na kříži, svou vykupitelskou smrtí, jakoby odčinil to, co ztratil Adam svým prvním hříchem. V jedné postní písni
momentálně tedy prožíváme dobu postní, se říká život a ráj, který už ztracen byl, svou smrtí na kříži lidem si navrátil. Čili tam je poukaz na to, že Adam, řekněme Adam a Eva, ztratili pro lidstvo vlastně ten rajský blažený stav a Kristus svou vykupitelskou smrtí jej tedy vrátil. Čili proto někdy na kříži bývá ta zvaná Adamova lepka. Tady ještě máme zobrazenou insignii kapituly u svatého ducha, která taky je vlastně založena na kříži a ještě zde tedy se nachází vyobrazení třetí božské osoby, ducha svatého v podobě holubice. To je více méně jediné nebo jedno ze dvou vyobrazení svatého ducha. Ještě může být svatý duch vyobrazen v podobě ohně nebo ohnivých jazyků, jak se stupuje na apoštoly, ale určitě hojnější je to zobrazení třetí božské osoby v podobě holubice. Také to vychází z biblického textu a také se s tím ještě v té dnešní prezentaci setkáme. Tady vidíme holubici ještě na znaku biskupství Královéhradeckého. To je ten znak, řekněme, teďka obměněný za nového pana biskupa, jinak dříve ještě možná znáte trošku jiný znak, ale také s holubicí vlastně sestupující. Tak, když jsme se zmiňovali o tom nápisu INRI, tak ještě bych si dovolil zmínit jeden nápis, a to je nápis IHS nebo JHS. Je to zase zkratka ze slov Jesus hominum salvator, Ježíš spasitel lidí, a poukazuje na tu základní vlastně říct úlohu nebo funkci Ježíše Krista jakožto spasitele. Dost často se setkáme s tímto nápisem právě v souvislosti s Eucharistií, jak to vidíte na tom prostředním obrázku, kdy tedy kněz podává nějaké šlechtičně hostii s písmeny IHS, ale můžeme se s nimi setkat i v jiné souvislosti, ale například hojný výskyt třeba na svatostáncích. Což nakonec vidíme tady. Je to z katedrály svatého ducha tady v Hradci Králové. Je to oltář piety, který za chvilku uvidíme v celistvosti. A na svatostánku je právě tento nápis Jesus hominum salvator. Takže si to můžete při návštěvě katedrály všimnout a určitě si to všimnete i na jiných svatostáncích, třeba v jiných kostelích. A ještě tak úplně pro úplnost, abych tak řekl, poslední taková záležitost nápisová a zkratková, a to je symbol ryby. Nevznikl si taky náhodně. Víte, že ryba taky je prostě prastarý symbol křesťanů. Nakonec na tom obrázku vidíte i fotku, je to z katakomb římských, takže v katakombách se setkáváme s tímto vyobrazením, s tímto nápisem. Slovo ichthys znamená řecky ryba, ale každé to písmeno v tomto slově vlastně má nějaký význam. Čili když se vzala počáteční písmena jednotlivých slov, poskládala se dohromady, dala slovo ichthys. Můžete si to v detailu přečíst tady na tom slajdu. Jota je jako Jezus, čili Ježíš. Ch, to X je chý v řecké abecedě, to je ze slova Christos, Christus. Theta, to prostřední písmeno, je ze slova Theos, druhý pád Theu, jako boží, koho čeho, boha, boží. A další písmeno Y je ze slova Hios. Sice tam slyšíme prvně H, Hios, ale oni to H nepsali, takže je to až Y, Hios znamená tedy syn, a poslední sigma, soter, toto tež co spasitel, latinský salvátor. Čili ta písmena znamenají vlastně Ježíš Kristus, boží syn, spasitel. Když se to ukazuje na ty základní charakteristiky Krista,
že je to Syn Boží a že to je Spasitel. Tak. To slovo Kristus, Christos, se nám někdy objevuje i takto stvárněno v takzvaném Kristově monogramu. Není to XP, nejsou to žádná XPčka, ale je to prostě chi a ro. Někdy ještě takhle protnuto s křížem, nebo vypadá to jako kříž protnutý tím písmenkem. A na tom prostředním obrázku ještě je to doplněno písmeny alfa a omega. A s těmi už se setkáváme poměrně hojně i v našich kostelích, jak to vidíme tady na tom obrázku, na takzvaném paškálu. Za chvíli budou Velikonoce a o velikonoční vigílii na Bílou sobotu se v katolických kostelích žehná paškál, což je tedy velikonoční svíce, je to od slova pascha. A na tom paškálu vždycky jsou tato dvě písmena, alfa a omega. Alfa je první písmeno řecké abecedy, omega poslední. Když kněz ten paškál žehná, tak říká, on je alfa a omega, počátek i konec. A vztahuje se to ke Kristu, čili že Kristus je vlastně počátkem i koncem všeho. Čili alfa i omega, to jsou, myslím, poměrně hojně vyskytující se písmenka, kterými si můžeme v tomto symbolickém významu setkat i v našich kostelích. Tak, teďka bych už přešel k tomu, co si asi pod tím pojmem ikonografie představujeme nejčastěji, a to jsou ty jednotlivé vlastně rozpoznávací znaky, jak poznat jednotlivé svaté, které tedy potkáváme v našich ulicích, náměstích, mostech a tak dále. K tomu nám slouží ty takzvané atributy. Proto já jsem na začátku zmínil trošku tu teorii znaku toho symbolu. Atribut je vlastně takový specifický symbol, který používáme ikonografii ve výtvarném umění, ve spojitosti se svatými používáme toho pojmu atribut. Atribut je prostě přidělený znak. Jo, atribuo je latinsky přidělit, přiřadit, takže je to nějaký přidělený, tradicí přidělený znak toho, kterého světce. Ty atributy můžeme dělit zase na dvě takové větší skupiny, takzvané klasifikující a všeobecné a identifikující neboli individuální. Často podle způsobu smrti, podle činnosti toho, kterého světce, podle nějaké funkce, třeba kterou vykonával, podle jeho povolání, činnosti. Tady mám pár obrázků těm všeobecným nebo společným atributům. Může to být například mitra či berla. Má-li nějaký světec mitru nebo berlu, tak musíme prostě hnedka hledat v tom seznamu těch svatých nějakého biskupa, eventuálně opata. Má-li tiáru, je to papež. Těch svatých papežů je také mnoho. Může mít kalich, může mít knihu, lebku. Kniha svědčí o tom, že to je nějaký významný třeba církevní autor, nějaký spisovatel, významný církevní, lebka, že to je nějaký spíš poustevní člověk žijící v ústraní. Tady vidíme pár takovýchto příkladů s těmito obecnými, všeobecnými společnými atributy. Lilie například je takový obecný, všeobecný atribut pro vyjadřující tedy čistotu, panenství, panickost. Velmi často ho tedy mývají řeholníci jako atribut, mývají lilii. No a potom máme ty individuální atributy. To jsou většinou už předměty, které jsou spojeny například se smrtí toho člověka, toho světce. Dost často jsou to nástroje jeho umučení, meč, kolo, víka. Máte tady pár obrázků. Například na tom sošiči reliéfu vidíme ty dva muže. Jeden z nich má jako atribut
studenti někdy říkají, že jsou to brambory, ještě to vidíte v tom, na tom spodním obrázku, nejsou to brambory, jsou to kameny. A pokud tedy znáte samozřejmě trošku Nový zákon, biblické texty, tak víte, že ukamenován byl svatý Štěpán, Jáhen Štěpán, takže proto mívá kámen jako svůj atribut, jako nástroj svého umučení. Tak, někdy jsou to přímo scény ze života svatých, tady populární světec svatý Mikuláš, znázorněn vlevo, jak vhazuje něco do okna toho chudého muže, uprostřed je, jak má tři zlaté koule, to znamená tři hroudy zlata určené pro tři dcery tohoto muže. Tak, podívejme se už tady teďka na konkrétní příklady zase tady z našeho prostředí, z Hradce Králové. Začal bych postavou Panny Marie. Panna Maria jistě je přední mezi všemi svědci, je nejvíce uctívaná z pochopitelných důvodů, jako tedy Matka Boží. A první vlastně událost z jejího života, o které jsme z Bible informováni, tak to je zvěstování. To znamená ten příběh nebo ta událost, kdy k Panně Marii přichází anděl, zdraví těmi známými slovy Zdravas Maria, která vlastně tvoří základ té nejrozšířenější mariánské modlitby. A oznamuje jí tedy to, že počne syna zázračným, bychom řekli, způsobem prostřednictvím Ducha Svatého. To všechno tedy bývá zachyceno, když se zobrazuje tato scéna. Tady vidíme jakoby historizující prostě malbu z katedrály svatého Ducha z konce 19. století a já vám pak ukážu nějaká ještě starší vyobrazení a uvidíte, že ikonografie je velmi podobná. Velmi často tedy Panna Maria sedí nebo klečí, velmi často má v ruce knihu, ta kniha může být otevřená, kniha může být položená na stole, může ji mít na nějakém klekátku. Znamená to, že Panna Maria se modlila a že rozjímala Boží slovo, texty, vlastně starozákonní texty písma. Ten anděl velmi často tedy přináší lilii, jakožto tedy symbol čistoty a panenskosti, protože tedy v případě Panny Marie se jedná o panenské početí Ježíše Krista. Na Panu Marii sestupuje nebo k ní nějakým způsobem míří Duch Svatý. Taky už jsme Ducha Svatého měli znázorněného, že ho výše na tom znaku biskupství. Čili v podobě holubice se stupuje na Panu Marii a často v pozadí nebo nad celou tou scénou bývá zobrazen jaksi Bůh Otec, jaksi ta příčina, vlastně ta původní příčina celé této události. Podívejme se na jiná dvě vyobrazení, to teda bohužel nejsou z Hradce Králové, byli bychom rádi, kdyby některá z našich galerií vlastnila tyto obrazy, ale jenom jsem je chtěl ukázat pro srovnání. No, vidíte zase na obou Panna Maria knihou, buď tedy na klíně, nebo na tom klekátku, anděl přítomný, buď přináší lilii, nebo už tam ta lilie je v nějakém džbánku, v nějaké váze. Na tom obrázku vpravo, já nevím, doufám, že to vidíte taky vpravo, z mého pohledu rozhodně vpravo, ještě v rohu je také Bůh Otec v podobě starce a ještě tam jakási postava, asi nevidíte úplně detailně, to je postava, je to ženská postava, je to postava Evy. A tak jako bývá, jak jsem už naznačil, Kristus chápá jako jakýsi protiklad Adama, Kristus, který odčinil to, co Adam zavinil prvním hříchem, tak Panna Maria bývá kladena vlastně jako takový protiklad k Evě. Panna Maria vlastně taky se podílí na tom díle vykoupení tím, že tedy přijímá zprávu od anděla,
přijímá tu skutečnost, že se stane tedy matkou Ježíše Krista a tím odčiní vlastně, nebo se podílí na tom odčinění toho prvotního hříchu, který spáchala Eva. Proto taky někdy v nějakých textech třeba středověkých nebo pozdějších i literárních se můžeme setkat s tím, že Panna Maria bývá označována jako nová Eva. Tak, jak známe Pannu Marii ještě jinak z našich kostelů, třeba i z toho veřejného prostoru, jako takzvanou Madonu, takže velmi často tedy vyobrazení Panny Marie nesoucí v náručí nebo na rukou malého Ježíška, často bývá Panna Maria s žezlem, s korunou, což tedy souvisí s tím, že je uctívána jako královna nebes nebo královna andělů. Na některých oltářích ještě, tak jak to vidíme tady na oltáři Panny Marie v katedrále, bývá nebo může být doplněna ještě dalšími světeckými postavami, které nějakým způsobem souvisí s jejím životem. Tady vidíme vlevo Pannu Marii jako malou dívku, která stojí před jinou ženskou postavou s otevřenou knihou, což je svatá Anna. Svatá Anna není tedy biblická postava, je to postava, kterou vytvořila až křesťanská tradice, nebo respektive prostě v Biblii nevíme, jak se jmenovala matka Panny Marie, ale tradičně tedy to je svatá Anna, bývá zobrazována, jak vlastně učí Pannu Marii, proto mívá tu knihu při sobě. Vpravo potom vidíme Alžbětu a jejího syna Jana Křtitele. Víme z Bible, tedy z Nového zákona, že Panna Maria v době svého těhotenství navštívila svou těhotnou příbuznou a obě tyto ženy vlastně jakoby se setkaly a v Bibli tedy stojí, jak Alžběta říká, dítě se radostně pohnulo v mém lůně, hle matka mého spasitele a tak dále. Čili ty děti vlastně jakoby obě se potkaly ještě před narozením, Kristus a Jan Křtitel. Obě tyto postavy se samozřejmě vyskytují v Novém zákoně, jak se potkají Jan Křtitel, křtí Krista a tak dále. Čili ten výběr těch soch nebo vyobrazení třeba na mariánském obraze rozhodně není nějaký náhodný, ale má nějakou prostě takovou tu vnitřní souvislost. Podívejme se na další typ vyobrazení Panny Marie. To je takzvaná pieta. Je to Panna Maria, která má na klíně tělo zmučeného, ukřižovaného Krista, po té, co byl tedy sňat z kříže. Tady vidíme tu nejslavnější Michelangelovu pietu. Tady v Hradci máme několikrát zastoupen tento motiv. Zde vidíme pietu z kaple svatého Klimenta. Zase i v rámci tohoto vyobrazení existují různé typy piety. Tady vidíme na té pietě ze svatého Klimenta, že vlastně oproti té Michelangelově je Kristus trošku víc jakoby natočen směrem k tomu divákovi, směrem třeba k tomu modlícímu se člověkovi nebo rozjímajícímu, že je mu víc jaksi ukazováno Kristovo utrpení. To má určité souvislosti, řekněme, s nějakým typem zbožnosti středověké či mystiky, my nemusíme zacházet do podrobností. Ale když se podíváme i tady na ten druhý obrázek, tak je to pieta zase prostě z konce 19. století z katedrály svatého Ducha a opět je zde tedy ten umučený z kříže sňatý Kristus, jak se vystaven více tomu pohledu a té úctě věřícího člověka, který se na tuto sochu dívá. Tak, další typ vyobrazení Panny Marie máme zastoupen v Hradci v kostele Panny Marie, který se nachází na Velkém náměstí, přiléhá k bývalé jezuitské koleji, k Novému Adalbertínu. Všichni jistě dobře znáte i tento pohled do interiéru. Zde je tedy vyobrazena Panna Maria jako
Asumpta, někdy pouze Asunta, dvě varianty tohoto názvu. Asunta je vlastně Panna Maria na nebe vzatá, to znamená Panna Maria, která odchází nebo je vyzdvižena do nebes, což je často reprezentováno právě anděly, oblaky, září, která vychází z hůry. Často je to znázorněno, jak je brána vlastně z toho nějakého pozemského shromáždění apoštolů. Tady mám jenom obrázek, ještě celkový pohled do tedy krásného interiéru kostela na nebevzetí Panny Marie. Čili to je další typ, jak je nebo bývá zobrazována Panna Maria. Tady jenom pro ilustraci takový detailnější záběr nebo pro srovnání Rubensovo na nebevzetí Panny Marie. Čili vidíte ikonograficky, že to je velmi podobné s tím, co máme v kostele tady v Hradci Králové. Panna Maria v oblacích, obklopená anděly, stoupající vlastně do nebes, opouštějící ten sbor, řekněme, apoštolů nebo dalších těch prvních křesťanů. Tak už jsem zmínil to, že Panna Maria bývá někdy zobrazována s korunou jako královna nebes nebo královna andělů. I toto máme vyobrazeno v Hradci Králové, a to v katedrále svatého Ducha na jedné z těch nejstarších nástěnných maleb právě v sakristii tohoto kostela. Čili vidíme zde postavu Krista, jak klade na hlavu tedy korunu své matce, Panně Marii. Čili korunování Panny Marie, zase takový známý a častý ikonografický typ. Tak. A snad asi poslední typ zobrazení Panny Marie, který jsem zařadil do naší prezentace, je Imakuláta, čili neposkvrněná Panna Marie, nebo Panna Maria počatá bez poskvrny prvotního hříchu. To je ta Panna Maria, která vlastně bývá zobrazována na těch různých mariánských či morových sloupech, ať už jsou bohatě zdobené, jako má tady náš v Hradci Králové, nebo třeba v Jaroměři, v Chrudimi, v Poličce, ale i na takových těch jednodušších, jenom těch, řekněme, třeba menších městech a městečkách. Je to Panna Maria s 12 hvězdami kolem hlavy. To zase vychází ze zjevení svatého Jana z Apokalypsy. Šlape často po draku nebo stojí na zeměkouli, která je obtočena drakem, a Panna Maria na tom draku stojí, nebo stojí dokonce na jeho hlavě. To zase vychází z těch prvních stránek Bible, kdy tedy po spáchání prvního hříchu Adamem a Evou, za kterým ovšem stál ten svůdce ďábel, zobrazovaný často jako drak nebo had, tak Hospodin mu pak říká: nepřátelství ustanovují mezi tebou a ženou, mezi pokolením tvým a pokolením jejím, zatímco ty mu zasáhneš patu, říká tedy tomu hadovi, tak ono ti rozdrtí hlavu. Čili tam je dáno opravdu to, že tento starozákonní předobraz je tedy stažen k postavě Panny Marie, která tedy nohou jakoby drtí prostě hlavu hada. Takže tady toho hada úplně přesně nevidíme, protože je to ještě ozdobeno všechno prostě postavami andílků, ale jistě si to vybavíte z leckteré jiné sochy, že opravdu ten had tam často přítomný je. Takže tohle je vrchol tedy toho mariánského sloupu v Hradci Králové na Velkém náměstí. Tím jsme tedy mariánskou tematiku opustili, ne úplně mariánský sloup, k tomu se ještě za chvilku vrátíme. Ale světec, který je tedy velmi úzce spojen s Pannou Marií, je pochopitelně svatý Josef, nazýván tedy jako snoubenec Panny Marie,
eventuálně pěstoun páně. Čili byl to muž, který se potom tedy ujal paní Marie a staral se taky do dospělosti o jejího syna, o Ježíše Krista. Proto tedy často bývá zobrazován s Kristem v náručí, s Kristem jako s malým chlapcem, mívá v ruce lilii, což vidíme na obou těchto obrázcích. Vlevo obrázek z kaple svatého Josefa, pokud si to vybavíte, když jdete ulicí na Kropáčce nebo vystoupáte Kočárovým schodištěm, tak vlastně za kostelem Panny Marie je takový boční vchod do kaple svatého Josefa, čili nad tímto vchodem se nachází tato socha. A ten pravý obrázek je opět z Mariánského sloupu, kde tedy vidíme tu lilii, jaksi vyvedenou kovu. Tady ještě tedy pohled do interiéru kaple svatého Josefa. Omlouvám se, ta fotka není moc kvalitní, ale v téhle koronavirové době není úplně lehké něco si jít někam nafotit, takže jsem musel použít některé svoje starší fotografie a některé fotografie jsou tedy nějakých veřejně dostupných internetových zdrojů. Takže tady ještě detail nebo vchod do kaple svatého Josefa na Kropačce. Předpokládám, že si to všichni tak nějak vybavíte, kdo Hradec znáte. Tak, ještě abychom zůstali u těch svatých novozákonních, tak jsem tady připomněl postavy čtyř evangelistů, kteří bývají hojně vyobrazeni právě třeba na kazatelnách. S kazatelem se čtou evangelia, hlásá se z nich Boží slovo, takže s tímto místem v kostele jsou tedy evangelisté úzce spojeni a výtvarně nebo ikonograficky je to znázorněno často právě jejich přítomností. Oni také mají svoje atributy, to všichni znáte, například Marek bývá zobrazován se lvem, nakonec známe spojení svatého Marka s Benátkami, kde se tedy ten lev v okřídlené tedy podobě dostal tím hlavním znakem a symbolem celého města, kde tedy dominantní památkou je tedy chrám svatého Marka. Čili tady máme zobrazenou kazatelnu v katedrále v Hradci Králové. Vidíme tady pouze ty tři evangelisty, ten čtvrtý je vidíme z boku za rohem, takže zase až budete třeba v katedrále, tak si můžete detailněji prohlédnout čtyři evangelisty vyobrazené na kazatelně. Hodně zobrazování bývají pochopitelně apoštolové a asi nejčastěji z nich právě svatý Petr a Pavel, takový ti dva dominantní. Svatý Petr z Klíči, z toho vidíme zase na vitráži Hradecké katedrály. Svatý Petr z Klíči nebo s Klíčem, to vychází zase z biblického textu, kdy Kristus říká Petrovi, tobě dám klíče od nebeského království. Čili hlavní atribut svatého Petra klíč. Svatý Pavel, nejčastěji znázorňován s mečem, eventuálně ještě s knihou. Meč je nástroj, tedy umučení svatého Pavla. Víme, že svatý Pavel byl sťat mečem, popraven řádně. A ta kniha samozřejmě symbolizuje to, že svatý Pavel je taky velký hlasatel Božího slova, určitě největší hlasatel Božího slova, co se týče všech těch míst, která svatý apoštol procestoval a projel a Boží slovo tam hlásal, ale také sám je autor velké části vlastně Nového zákona, protože listy svatého apoštola Pavla tvoří prostě významnou část novozákonních textů. Tady ještě vidíme jenom doplněny tyto světecké postavy apoštolů, hudebníky. Čili někdy se třeba na kůrech můžeme setkat s vyobrazením svatých, kteří mají nějak blízko k církevní hudbě, řekněme. Vlevo postava královská, to poznáme podle toho hermelínu, je to samozřejmě anachronismus, je to prostě
použití nějakého pozdějšího prvku na to, abychom zobrazili nějakého krále. Je to král David, jistě král David asi ani nenosil takovou tu korunu královskou, ale prostě tak to v té ikonografii chodí, že si prostě ty tvůrci vypůjčují různé symboly a různé prostě předměty i z dob jaksi pozdějších, než byly doby, kdy žil ten svatý. Hraje na harfu, čili víme, že král David prostě hrával na harfu, zpíval Hospodinu a že je autorem tak vlastně valné části starozákonních žalmů. Čili proto bývá často zobrazován jako patron prostě církevních hudebníků a bývá prostě takto chápán, podobně jako vpravo svatá Cecílie, která vidíte, že má zase v rukou nějaký takový přenosný nástroj, takové jakési varhánky, čili i ona bývá chápána jako patronka prostě církevního zpěvu, zpěváků. Tak tady jenom malinko ještě odbočíme, zůstáváme stále u biblických postav, byť bychom řekli tady nadpřirozených, a zůstáváme ještě v katedrále sákristii svatého Michala nebo Michaela. Obě formy tohoto jména jsou možné. A je to taková ta jediná jakoby barokní přístavba k katedrále. Když jste v tom prostoru mezi katedrálou a radnicí nebo katedrálou, řekněme, a bílou věží, je tam zvenku patrná taková barokní přístavba, tak to je právě kaple svatého archanděla Michaela. A svatý archanděl Michael bývá často zobrazován jako rytíř, má často zbroj, meč, někdy plamený meč a bojuje s nějakým hadem, drakem. Tady to bohužel moc dobře vidět není, ale prostě vráží často třeba kopí do těla nebo do chřtánu toho hada, nebo prostě nějakým způsobem na toho hada útočí. Ten had je samozřejmě symbolem zla a ďábla. Tak, když se vrátíme zpátky zase ven na náměstí, zpátky k Morovému nebo k spíš Mariánskému sloupu, vidíme zde další světecké postavy v popředí svatého Václava, zase typicky zobrazeného prostě tou knížecí papkou, jakési rytířské, spíše barokní tady zbroji, s kopím, s praporcem. Svatý Václav pochopitelně jako hlavní zemský patron, dědic české země, a jak jinak ještě nazýván, bývá velmi často součástí takovýchto kompozic ve veřejném prostoru. Čili málo kdy tam prostě svatý Václav chybí. Za ním ta ženská postava. No, je to trošku otázka, spíše je to svatá Anna, protože na dalším rohu stojí svatý Jáchym, čili podle tradice oba rodiče Panny Marie, čili tato dvě sochy se jaksi vztahují k tomu vrcholovému vyobrazení nahoře, na vrcholu toho sloupu, kde stojí teda Panna Maria, či kvůli Panně Marii jsou zde zobrazení i její rodiče. Někdy se můžete setkat v některé literatuře s tím, že tato ženská postava je svatá Ludmila, stojící za svatým Václavem. Spíš je to asi omyl, spíš to bude ta svatá Anna, protože proč jinak by tam byl svatý Jáchym sám, což se tedy stává málo kdy. No, čili spíše to bude svatá Anna. On ten atribut otevřené knihy je podobný, jak jsme si už říkali, jak jsme to viděli na tom bočním vyobrazení v katedrále na Mariánském oltáři, tam vlastně svatá Anna vyučuje panu Marii a má přitom otevřenou knihu, ještě to uvidíme dál. A svatá Ludmila taky někdy bývá zobrazována se svatým Václavem, s malým chlapcem, jak ho učí, jak ho vyučuje. Vlastně jako jeho babička mu předala vlastně křesťanství, protože jeho matka byla pohanská, takže proto bývá svatá Ludmila zobrazována jako učitelka svatého Václava.
A v moderní době bývá taky chápána jako patronka třeba pedagogů, patronka církevních škol například. Tak, svatého Vavřince jsme viděli už v úvodu mojí prezentace. Ten je tady opět na Mariánském sloupu v Hradci Králové. Má v rukou palmu, což je, jsem asi nezmínil, ale bylo to tam zmíněno aspoň textově, což je tedy palma mučednická, čili je to symbol mučedníka. Čili zase pokud uvidíte nějakého svatého, který v ruce drží palmu, musíte tedy už hledat v kategorii mučedníků. Nebude to tedy zřejmě někdo, kdo třeba zesnul přirozenou smrtí. V pozadí nebo v té zadnější části potom vidíme svatého Karla Boromejského, významného tedy kardinála a biskupa, řekněme toho tridentského období. Tak, znovu Mariánský sloup, zase z jiného pohledu. Jenom bych zmínil, že ta postava, kterou takhle vidíme opticky mezi Bílou věží a jednou věží katedrály, je svatý Šebestián, nejběžnější, nejčastější protimorový, řekněme, patron a ochránce, zobrazen se zabodnutým šípem jedním nebo vícero v těle, což ukazuje vlastně rány podobné vlastně těm ránám morovým. Někdy ještě bývá společně se svatým Rochem, nebo místo Šebestiana bývá svatý Roch. Ten mívá dost často tu ránu na noze, dost často si třeba vykasává tu nohu a ukazuje jakoby ten svůj vřet, tu ránu. Ještě mu někdy líže pes, nebo bývá pes u jeho nohou. Čili to byly takový dva velcí protimoroví patroni. My zde máme v Hradci Králové asi pro naše poměry toho častějšího svatého Šebestiána. Ale také se zde setkáváme se svatým Janem Nepomuckým, kterým se v Hradci setkáme rozhodně nejčastěji a nejhojněji. Je to, myslím si, po paně Marii nejhojněji zastoupený světec v Hradci Králové. Tady jsem ještě dal to, co bylo úplně na tom úvodním snímku, obrázek svatého Jana Nepomuckého na té nové lávce přes orlici vlastně u zimního stadionu. Či svatého Jana Nepomuckého všichni poznáme jako muže v kněžském rouchu. Tady mám ještě detail. Muž v kněžském či kanovnickém rouchu s rochetou, či ještě mívá přes ramena nějaký pláštík někdy, mívá kněžský biret, v rukou má kříž a kolem hlavy má svatozář s 12 hvězdami. To je poukaz na zázrak, tedy ten první zázrak, kdy svatý Jan byl identifikován ve Vltavě podle světel a podle nějaké nadpřirozené záře, která tedy měla vycházet z těchto hvězd. Někdy je to interpretováno také jako pět písmen latinského slova takují. Mlčel jsem. Svatý Jan je samozřejmě klasický ochránce zpovědního tajemství, který tedy neprozradil to, z čeho se zpovídala královna Žofie. Někdy bývá proto zobrazován s prstem, s ukazovákem před ústy na znamení tohoto mlčení. Někdy mívá jako atribut visací zámek. Není to tak časté, ale můžeme se tím setkat jako zámek, jimž byla tady zamčena jeho ústa. Tady vidíme ještě na tomto slajdu vyobrazení svatého Jana Nepomuckého v ulici, v Opečku. Jo, když jdete z ČSA, že od zastávky autobusového nahoru na Velké náměstí, tak se tam ta ulice rozšíří do takového malého náměstíčka, tak tím oproti vám, jak si v tom výklenku toho domu je umístěna tato socha svatého Jana Nepomuckého. Tak pojďme dál. Já se jenom omlouvám, teď mě došlo, že vy tam vidíte vlastně to zobrazení takové to, když člověk tu prezentaci tvoří i s těmi nepříjemnými jaksi poznámkami, sem vložte text a tak dále. Bohužel se nám nepodařilo technicky to zajistit tak. Prostě ta klasická prezentace
vůbec nebyla vidět, takže jsme museli použít tyhle ty, jaksi slajdy i s těmi nevhodnými instruktážními popisky, ale prostě z nějakých důvodů se klasická prezentace prostě nezobrazovala v tom přenosu, v tom videopřenosu. Takže za to se takhle omlouvám. Zde tedy vidíme Jana Nepomuckého v katedrále svatého Ducha, čili s tím takovým klasickým zobrazením, tak jak jsme zvyklí, tak jak jsme to viděli na těchto obrázcích výše. Ještě se v Hradci Králové můžeme setkat s Janem Nepomuckým na Malém náměstí, na tom takzvaném svatojanském oratoriu. Toto je už jenom kopie. Originál vidíte zde. Je to svatý Jan vlastně podpírán dvěma anděli. Je to poměrně vzácný druh vyobrazení svatého Jana. Originál najdete v lapidáriu muzea. Takže když půjdete do muzea, sejděte dolů, také se půjde do lapidária. Tam najdete to, co dneska vidíme na Malém náměstí. Kopii, tak tam to. Tak to už v trošku takovém, řekněme, horším stavu, tak jak to hold, prostě ty pískovcové sochy, jak se jim to děje na tom dešti a na tom veřejném prostoru. Ještě můžeme Jana Nepomuckého potkat takto ve štítě nebo na průčelí bývalého seminárního kostela, což je dneska městská hudební síň. Tady ho vidíte v detailu, zase s těmi klasickými atributy, jak to známe. Tady to vidíte z dálky, ten vchod do bývalého seminárního kostela. Ten kostel jakoby zatím, musíte projít tím traktem toho bývalého semináře. Tady je fotografie, ještě vpravo nahoře, tak jak vidíte ten seminární kostel z té křižovatky, že jo, na třídě ČSA, nebo z počátku vlastně Žižkových sadů. Tak a asi poslední, možná předposlední svatý, o kterém se chci zmínit, který je v Hradci Králové ctěn, tak to je svatý Kliment. Svatý Kliment, světec přelomu 1. a 2. století, je v Hradci Králové zastoupen samostatnou kaplí. Všichni znáte vlastně u Bílé věže, když chcete vejít, že dneska do kaple, tak musíte projít Bílou věží. Tuto krásnou, řekl bych, perlu barokního stavitelství. Je to opravdu velmi krásný prostor, krásně opravený, nádherný interiér, stylově čistý. Svatý Kliment je spojován v našich podmínkách s Cyrilometodějskou misí, protože Cyril a Metoděj na Velkou Moravu přinesli ostatky svatého Klimenta a šířili jeho úctu. Do Hradce Králové se snad tato úcta tedy dostala v souvislosti také s Cyrilometodějskou misí. Víme, že tedy svatý Cyril a Metoděj měli pokřtít také vlastně knížete Bořivoje a jeho manželku Ludmilu. A ti, když se vraceli do Čech, tak šli údajně tedy přes Hradec. Jsou různé prostě teorie, je k tomu napsána prostě řada studií a literatury. My se soustředíme teďka na ikonografii, takže nebudeme toto příliš rozebírat, ale tak to tedy se měla dostat svatoklimenská úcta do Hradce Králové. Svatý Kliment je třetím nástupcem svatého Petra. Napsal dokonce i ze své funkce římského biskupa, řekněme, list do Korintu, který se nám dochoval. A bývá proto zobrazován vlastně jako papež s papežskou tiárou, což je zase výpůjčka pochopitelně z mnohem pozdějšího období. Tato tiára nám zdobí taky ten vrchol té lucerny, té věžičky, řekněme, na kapli svatého Klimenta.
tiare, tedy jako trojstupňovitá čepice, kterou užívali papežové až do poloviny 20. století, dnes už se nepoužívá. Je doplněna klíči, což zase evokuje tedy úřad svatého Petra, jehož pokračovateli jsou tedy v té katolické tradici papežové. No, takže ty klíče už jsme zmiňovali v souvislosti se svatým Petrem. Svatý Kliment bývá ještě zobrazován s kotvou a s lodí. Oboje vidíme na těch dalších dvou menších obrázcích, které tedy souvisí s Hradcem Králové, spíš jsem je sem dal pro ilustraci. Souvisí to s legendou o svatém Klimentu, kterou zde prostě nemohu nějak zvlášť a dlouze rozebírat, jelikož už se musíme chýlit ke konci. Podívejme se tady ještě do interiéru. Svatý Kliment tedy opět s tou tiárou. Ta kotva, eventuálně mlýnský kámen, tedy souvisí se způsobem jeho umučení, že mu byla prostě přivázána na krk a že byl takovým způsobem utopen. Tady vidíme, že ty jeho atributy jsou ještě zopakovány nejenom na tom oltářním obraze, ale vůbec v celé té kompozici toho oltáře. Ty dva andělé ještě nesou kříž a si tedy biskupskou pastýřskou papežskou berlu jeho a kotvu, jakožto tedy jeden z jeho hlavních symbolů. Samozřejmě, pokud známe ty světy legendy, ty příběhy o těch světcích, tak se nám mnohem lépe určuje potom, o kterého svatého se jedná, o jaký atribut se může jednat, protože ono to pochopitelně vychází z těch legend. Je to asi tak, jako když byste překládali z cizího jazyka, když budete mít dobrou slovní zásobu, no tak vám to bude rychlé, hladké, budete mít malou slovní zásobu, tak budete muset každé třetí slovíčko v textu hledat ve slovníku. Taky se doberete výsledku, ale bude to pomalejší, namáhavější, možná krkolomnější. Takže samozřejmě existuje řada různých pomůcek, jak tedy identifikovat ty světce. My ještě máme druhý díl této přednášky, takže to pak shrnu na závěr, vám nějakou literaturu třeba ukážu a doporučím. Ale pokud člověk prostě zná ty legendy trošku, je s nimi obeznámen, tak určitě je vybavenější k tomu, aby třeba některé svaté poznal hned třeba na první pohled. Tak, ještě krátce zpět do katedrály. Máme zde zastoupeny také poustevníky v té královéhradecké ikonografii, řekněme, a tady máme svatého Antonína Poustevníka. Když přijdete do katedrály, tak v té levé lodi vpředu krásný obraz Petra Brandla, který sem vůbec původně nepatřil, byl přenesen z kostela svatého Antonína, který byl při budování pevnosti zbořen. Ale do nového kostela na Novém Hradci Králové se nevešel, byl příliš veliký, tak proto byl umístěn do katedrály. Svatý Antonín je zde znázorněn jako poustevník, který často u nějaké jeskyně, v nějaké pustině, prostě uprostřed skal, v přírodě, eventuálně se modlící, eventuálně slepkou a tak dále. Čili tato poustevnická tématika je v Hradci Králové zastoupena katedrále a potom i na Novém Hradci, kam byl teda potom do nového kostela téhož zasvěcení vymalován obraz prostě jiný. Tak a když se opravdu blížíme k závěru, ještě chci se podívat na tu předměstskou část, o Novém Hradci už jsme mluvili, tak ještě míníme přítomnost svaté Anny v Kuklenách. Tady všichni znáte určitě Kuklenský kostel, minorický bývalý, a nad hlavním vchodem v tom výklenku je právě zobrazena svatá Anna s děvčátkem, což je tedy Panna Maria. Svatá Anna je zde chápána tedy jako učitelka Panny Marie. Tak, přece ještě krátce ke kostelu, opět ke kostelu Panny Marie na Velké náměstí. Specifická bývá někdy ta řádová ikonografie.
Tam bývají dost často v těch řádových kostelích zobrazováni i svědci, kteří třeba nejsou tolik známí běžně, protože často jsou známi pouze ti zakladatelé těch řádů nebo ty největší postavy, ale ty jednotlivé řády, františkáni, minorité, dominikáni, jezuité a tak dále, si ty svoje kostely přece jenom zdobili svědci, pokud možno svými, které třeba nemusíme potom tolik znát, nemusí být tolik známí. Svatý Ignác, samozřejmě známý zakladatel jezuitského řádu, zobrazen v kostele Panny Marie hned několikrát. Tady ho vidíme v ornátu a s knihou. V té knize jsou písmenka AMDG, Ad Majorem Dei Gloria, to bylo heslo svatého Ignáce. Všechno k větší cti a slávě Boží, eventuálně omnia ad majorem dei gloriam, tady jenom to ad majorem gloriam dei nebo dei gloriam. Tedy pokud tato písmenka uvidíte, nemusí být jenom v knize, mohou být někde na soše, vytesána, je to jistě svatý Ignác. Vlevo vidíme významného řádového člena, v podstatě současníka svatého Ignáce, svatého Františka Xaverského, jednoho z největších misionářů katolických vůbec. Vidíme ho tady, bohužel tam mříž, proti holubům nám to trošku znesnadňuje. Vidíme ho tady, jak z té jedné ruky, z jakési mušle, řekněme, vylévá vodu na tu klečící postavu. To je tedy svatý František, jak křtí. Já vám tady ukážu ještě tohle stovlení, vlastně přeskočíme. Ukážu vám tady ještě tento obraz. Ten je z interiéru téhož kostela. Zase zde vidíme svatého Františka Xaverského, také jakousi mušli má v ruce a kapky vody, že stékají na hlavu exoticky vyhlížejícího muže. Čili zase je to obraz svatého Františka Xaverského, který křtí nějakého v uvozovkách, tedy pohanského domorodce, svatý, někdy dokonce krále, se říká prostě nějaký náčelník, že je to daného kmene. Svatý František Xaverský působil jako misionář v Číně a v Indii, proto často obklopen teď jakýmto cizokrajným prostředím, muži v cizokrajných oděvech, tak aby to evokovalo prostě tu exotiku. Jo, čili svatý František Xaverský dvakrát vyobrazen, jak křtí. Tak a ještě jedno vyobrazení svatého Ignáce uvnitř jezuitského kostela, přímo v kapli svatého Ignáce. Tento nápis nám hlásá, že když v roce 1762 všechny ostatní oltáře zničil požár, nebo kaple, se oltáře v bočních kaplích, tak tento jediný zůstal neporušený, těmi plameny nezasažený, takže se připisuje tedy si ochraně, prostě, že kaple zasvěcená mimo zakladateli tohoto řádu svatému Ignáci zůstala neporušená. Tak, takže já bych si dovolil zakončit tento náš velmi letmý exkurs. Jo, jenom o svatém Janu Nepomuckém bychom mohli vlastně hovořit celou hodinu, nebo i déle, ale mělo to být takové základní seznámení s touto tématikou, takže doufám, že to svůj účel splnilo. Budeme ještě pokračovat, měli bychom se sejít za měsíc 19. dubna, kdybychom si měli zase nějaké příklady křesťanské ikonografie ukázat i na jiných místech, než je Hradec Králové, řekněme na místech z toho nejbližšího okolí nebo tady z našeho Královéhradeckého východočeského regionu. Jinak bych vás tedy ještě chtěl upozornit, že tuto přednášku můžete sledovat na Facebooku a na YouTube kanálu knihovny města Hradce Králové, kde se taky na internetových stránkách této knihovny tedy dočtete další program a dočtete se tam tedy i to, že to naše povídání bude pokračovat i tedy za měsíc 19.
dubna. Takže já vám mnohokrát děkuji za pozornost a budu se tedy za měsíc těšit. Na shledanou.